Chceš začít s tradingem v roce 2024? Tak tohle video je pro tebe. Dneska ti ukážu 4 tipy, se kterými bych začal, a ukážu ti jednu věc, která tě neskutečně posune a je naprosto zdarma. Ahoj tradeři, vítejte na mém kanále, moje jméno je Jan Schreier a jsem fundovaný obchodník s milionovým kapitálem. Zároveň vedu e-learning platformu nazvanou FunditMind, která pomáhá stovkám traderům stát se fundovanými v roce 2024. A jsem také spolumajitelem AI trading startupu tradinganalyzer.ai. A v dnešním videu ti ukážu 4 body, na který by ses měl začít soustředit, pokud i ty chceš začít s tradingem. Bod číslo 1 je, že předtím, než vůbec začneš, by si měl stanovit cíl, proč vlastně začínáš s tradingem. Protože plno lidí jde do tradingu za tím, že chtějí začít vydělávat miliony měsíčně, ale jakmile narazí na realitu tradingu, tak je to odradí a ten čas, který do toho investovali, byl naprosto vyhozený z okna. Tím pádem, pokud je tvůj cíl vydělávat třeba 80 až 100 tisíc korun měsíčně, nebo třeba 250 tisíc korun měsíčně, tak jako to vydělal náš student Jirka, kde se můžeš podívat na video s ním tady, tak přesně tohleto je mega důležitý bod ještě předtím, než začneš. Protože to, že si stanovíš reální očekávání, ti nesmírně pomůže v té tvý cestě. Takže předtím, než bych začal, bych si napsal, jaký je můj finanční cíl, jaký je můj časový cíl, což znamená, během jaký doby tohle z toho chci dosáhnout. Průměrně k tomu, aby se stal profitabilním daytraderem, potřebuješ 3 až 5 let. Ale v dnešní době, kdy máš hromadu informací na internetu v podobě různých kurzů a online edukace, tohle z toho můžeš dosáhnout mnohem rychleji. Tak jako toho dosáhla třeba naše studentka Suny, která získala payout přes 120 000 korun za měsíc po 6 měsících od začátku její tradingové kariéry. A zároveň další bod, na který by si měl klást důraz, je, že finance by neměl být jediný tvůj motor. Měl by si mít nějaký hlubší význam, protože jakmile tyhle ty částky začneš vydělávat, tak se ti může stát, že vyhoříš a nebudeš mít motivaci pokračovat. A tohle je přesně něco, co se stalo studentovi v naší skupině, protože si nastavil cíl, dosáhnul tohle z toho cíle a jakmile začal vydělávat tyhle ty peníze, tak cítil pocit nenaplnění, protože nevěděl, co je ten jeho další krok. Takže všechny tyhle ty věci jsou nesmírně důležitý ještě předtím, než začneš. Bod číslo 2. Vyber si správnou strategii. A v dnešním videu ti neukážu přesný kroky strategie nebo přesné věci, které by si měl aplikovat a které mě osobně fungují, ale nabídnu ti kompletní zdarma kurz nazvaný Basecamp, kde procházím základy tradingu, kde se vlastně vůbec dozvíš, co to trading je, jak získáme milionový kapitál od firm, který dávají funding, a ukážu ti nejdůležitější věci technické a fundamentální analýzy, na které by ses měl soustředit. To prostě nejde sdílet v jednom videu a naše dlouhodobá mise a vize je vytvořit 500 fundovaných traderů do konce roku 2024 a změnit povědomí o tradingu v Česku. A proto jsme se rozhodli, že tenhle ten kurz, který stál 12 000 korun na rok nebo 1200 korun měsíčně, ti dáme naprosto zdarma. Jediný, co k tomu musíš udělat, je jít dolů na tenhle ten link, vyplnit přihlašovací údaje, poté si připojíš k nám do schoolu a můžeš se podívat na tenhle ten kurz, který má více jak 15 videí naprosto zdarma. Ale jenom v krátkosti, poradím ti, abys nezapomínal na fundamentální analýzu a soustředit se hodně na supply and demand a výběry liquidity. Tohle jsou teorie, které já sám používám více jak 4 roky a funguje to den o denně. A to je taky ten důvod, proč můžu ve své skupině FunditMind den o denně živě obchodovat, ukazovat lidem, jak vstupuju a vystupuju z pozice, ukazovat jim, jak tu strategii aplikovat v praxi, protože při zapojení těch správných věcí, jako je právě makroekonomie, nebo supply and demand, takže teorie nabídky a poptávky, tak to jsou věci, které v tom tradingu fungují a já sám je používám více jak 4 roky. Třetí bod je, že předtím, než začneš, tak bys měl mít nějaký life balance. Nedávno jsem byl na mastermindu v Monaku, který na 3 dny stál 50 000 euro. A jeden ze speakerů tam byl Michael Francis, který nedávno udělal podcast State Brothers a má za sebou velmi zajímavou historii. Nicméně jeden z jeho quotes, který tam řekl, bylo, že pokud nemáš urovnaný svůj osobní život, tak nikdy nebudeš dobrý v podnikání. A přesně tohleto by si měl i ty sám urovnat ještě předtím, než začneš. Protože trading je jako jakýkoliv jiný podnikání, kde máš nějaký náklady a děláš to za účelem zisku. A právě proto my třeba ve FunditMind máme na tohle experta, asi největšího tady v Česku, Václava Tomance, který ukazuje lidem, jak se nastavit správně mindset, jak je důležitý meditovat, jak je důležitý mít nějakou hlubší vizi a misi. A to je přesně ten důvod, proč to neustále zmiňuju, protože tohle jsou fakt mega důležitý věci, které vás hrozně posunou. Podívejte se na video mý ranní rutiny, já vím, že pár z vás řekne, OK, tohle ze mě neudělá milionáře a já s váma naprosto souhlasím, protože to, že budete mít správnou ranní rutinu, z vás automaticky neudělá milionáře. Ale pomůže vám to v dnešní době
nastavit si disciplínu a zároveň udržet fokus v průběhu dne. A to je nesmírně důležitá věc, protože v dnešní extrémně rychlý době, kdy denodenně hltáme stovky kontentu, tak je nesmírně důležitý mít schopnost udržet si svoji pozornost. Protože jen se nad tím dohloubky zamyslete, kdy byl ten poslední čas, kdy jste opravdu udrželi svoji pozornost díle jak 2 až 3 hodiny a měli jste takový ten deep focus work. Vsadím se, že se nespomenete ani na jeden moment, protože tohle je aspekt, který chybí většině lidem v dnešní době. A právě proto je nesmírně důležitý tyhle ty věci mít a aplikovat v praxi, protože tohle je to, co vám umožní se soustředit a posouvat se dál na té vaší cestě. A bod číslo 4, ohledně kterého jsem udělal celý video, který vám nechám tady dole pod videem, tak je budget. Jaký mít budget do začátku? Tohle je něco, co málo lidí zmiňuje a naopak obrovské množství lidí si myslí, že můžou začít trading se 100, 1000, 5000 a je to naprostá blbost. Takový ty videa, který vidíte na internetu, že někdo flipuje účet z 10 000 na milion, tak se mu to povede z 10 000 pokusů jednou nebo dvakrát. Ta pravděpodobnost, že to zvládnete právě vy na první pokus, je upřímně neskutečně malá. A právě proto byste do začátku měli mít nějaký budget, který si stanovíte, že tohle bude ten váš starting point. Já osobně doporučuji si našetřit od 30 000 až 50 000 korun, to je taková ideální částka do začátku, kterou rozinvestujete do edukace, softwaru, profirm účtů a všech těch věcí, které jsou nutné k tradingu. Ale znova, pokud vás tohle zajímá trochu více dohloubky, tak se připojte do toho našeho zdarma Basecampu, kde vám ukážu základy tradingu a věci, které můžete i hned aplikovat v praxi. Věřím, že tohle video vám všem začátečníkům, kteří jsou opravdu úplně noví v tradingu a nemají představu, co to je a jak to funguje, takže vám neskutečně pomohlo a náš zdarma Basecamp vás posune na úplně jiný level. Tradeři, díky moc za vaši pozornost, vážil bych si toho, kdybyste začali odebírat náš kanál a dali like na tohle video. Moje jméno je Jan Schreier a vidíme se v příštím videu.